Přece jenom musím říct, že je tady takový hluk, který už představuje meze mýho chápání. Takže já vůbec nevím, do co hraje. Vůbec nechápu, tak nebudu hrát na vás. Ale to je lepší, no. Je tady malinký, no, ale jak jsem teda přišel pro to, abyste vůbec věděli, o co jde. Já s Máčou kamarádem zhruba 20 let a jsem rád, že to zrovna nakopnul. A vidím, že ta cesta bude těžká, Máčo, bude to těžký, těžký. Tak jsem myslel, že ho podpořím, ale vidím, že jsem ho moc zatím nepodpořil, tak to zkusím ještě nějak jinak. Tak proto jsem tady, tak Máča mě nabídl, že neskouší s kapelovou písničku z Alba ulice z 81. roku, písničku s názvem Já. No tak já! Udělali to úplně v jiný tóně, než jsem zvyklý, ale nám to smárneme. Tak hezký večer. Jsou stepný výnos a na ten nejmýšlech těch nejších těch.